Také v Chebu proběhly v jarních měsících zápisy do školských zařízení. Podle výsledků, které již má město kompletně k dispozici, se pohybují počty přihlášek do základních škol v normálu. Tak u nás v Chebu bylo zapsáno 338 dětí, uvidíme, jestli nám v září všechny nastoupí. Každá základní škola otvírá od 2 až po 4 tříd, které vlastně nabídnou těm žákům, takže si myslím, že jsme v průměru, dlouhodobém průměru obsazování těch škol. Přípravné třídy se otvírají na 2. základní škole, 3. základní, 4. a základní škole Kostelní, takže všechny školy, které jsem vyjmenovala, mají dostatečnou kapacitu přijmout děti odkladové a vlastně nemusí ty děti do mateřské školy, což je náš trend, aby děti, které dostanou odklad, vlastně nezabíraly místa v těch mateřských školách, ale nastupovaly do těch přípravných tříd, což je další ten krok, který bychom dlouhodobě chtěli udržet. Složitější situace je u mateřských škol. Mateřské školy bohužel máme hodně naplněné a tady budeme muset přemýšlet z dlouhodobého hlediska a podívat se na demografickou křivku vývoje, jestli nám ty stavy budou vyhovovat, jestli budeme mít dostatek kapacit pro to, abychom mohli umístěvat naše děti do mateřských škol. V omezené míře je možné do mateřských škol umístit i jedince mladší 3 let, ale přednost mají děti 3leté a starší.